Mám tady další kus z dílny pana Vítra Zanovského. Je to šestistruná basa prašcová. Zase konstrukce je velice pevná. Až vlastně si říkám, že je to tak strašně drzá basa úplně. Ale i na takovou basu, která je drsného provedení, se dá zahrát klidně i taková nějaká baladická věc. Thank you.